Ahoj, já jsem Filiman a vítám vás u dalšího dílu z Gotika 2. Dneska si ten úvod dáme za pochodu, protože máme naspěch. V minulém díle jsme tak trochu neplánovaně skončili tady po cestě do tábora žoldáků a dnes budeme pokračovat dál. Minulý týden jsme ještě stihli navštívit pyramidu, která slouží jako takový portál do DLC Noc Havrana a tam se taky velice brzy podíváme, takže se máte na co těšit. Tak jo, jdeme na to. Tak, já jsem tady teď na Sekobově farmě a tady jsem objevil pána Tyla, se kterým můžu si povídat něco novýho, zeptat se na Bronka. To je takový týpek, co tady makroval a já jsem ho zmlátil a on šel pak makat na pole. There's this guy who demands a toll from every passerby, claiming he's the farmer. Yes, I know. That's Bronco. He does whatever he wants. Not that I haven't pounded it into him 1,000 times that he should finally get back to work. But... He just doesn't do it. My father's quite annoyed with me that I still haven't managed to persuade him to go back to work. Jeho otec byl ten sekop? Mohl bych ti pomoct, já jsem ho vlastně už vrátil. Do you mean that? Okay, listen, if you can get Bronco to go back to work, I'll pay you, shall we say, 10 gold pieces? What do you say? To mi zdá málo, 10. Žádný problém, ale chci víc peněz. No problem, but I want more money. All right. 20 gold pieces then. Chci víc, zkusím ještě víc. I want more. 30? Ještě víc. I want more. Maybe 50? Chci zkusím ještě. I want more. All right. 70? Fakt, on ještě víš? Tak jo, tak dáme dál. More. Okay, okay, I'll give you 100 gold coins, but that's all I have. Tak to je hustý. Tak jo. All right, I'll see what I can do. But hurry up about it. Tak to jsem nečekal, že on půjde až na stovku. Oče, ale já už jsem ho zmátil, hey, takže you. Můžu mu prostě říct, že jakože je hotovo? Ne, nemůžu. Tak jo, tak já jdu za ním a... No uvidíme, co se stane. Jdu za ním. Tak, Bronco. Co mi povíš? No, ale já nemůžu tady něco. Don't beat me. I'll even go back. Okay. No takhle, tak zkusíme to takhle. Já ho zmlátím. Znovu ho zmlátím teda. Will you stop it now? Jau, ale... Já, oni jdou po mně všichni. No tak to není dobrý, tak to ne. Tak možná to je prostě chyba, jako že jsem to udělal ve špatném pořadí, no. Že zkusím se mu tukem. Co nechtěl? My God, how brutal. Nemůžu. Já počkám, až se probudí, jestli můžu s ním nějak něco novýho si s ním povídat. Tak, týpek už vstává. Don't you try that again. Jasně. No a tady ale nic novýho není, tyjo. To je docela blbý. No, tak to vypadá, že tenhle úkol možná nesplníme. To je škoda. Hey. S tebou můžu něco? Já, můžu. Nice. Bronco's back at work. Really? That's terrific. Yeah, and now I want my cash. Teď k mojí odměně. Unfortunately, I don't have that much money. Jo, takhle. I'm very grateful for your help. Počkej. Hey, you. Tako fakt? To je šmejt, ty vole. Možná jsem měl zůstat u té nižší částky, možná těch 10 zlatých by mi dal. Tak, já jsem tady teďka kousek v lese u té Onarovy farmy. Já tady můžu odevzdat ten úkol té bylinkářce, co chtěla tu sluneční aloji. Já teda doufám, že to je ta správná jeskyně. Jo, je to ta správná jeskyně. Tak já ji to tady odevzdám. Hey, you! Tak. Tak, tady máš tu sluneční aloe. Thank you. And now, ask me whatever you want to know about brewing potions. Okay, tak co mě můžeš naučit, tyjo? Podívám se, jaký máš zboží. Tell me what you want. Jestli nemá nějaký permanentní lektvary. Má zpátky tu sluneční aloe. Má tady královský šťovík, to si koupím. A já ani nevím, jestli já potřebuji ty recepty na to. Lahvičky. Tak já bych se vlastně mohl i něco naučit rovnou. Co mě můžeš naučit? What potions can you teach me to brew? So, which potion shall it be? Wow, jo, 20 zkušenostních bodů. OK,
Tak to je hodně, to jsem nečekal, že to je tolik. Destiláty, aha. Tak tady nic. Míchání tabáku, aha. Úprava trávy z bažin jedno stéblo. Ok, zkusíme. Ubalil se špeka, tak jo. Ale to jsem nechtěl, já jsem chtěl, když zkusím smíchat tabák s tmavými houbami. To jo, to je zajímavý. Tak zkusím. Udělal si nový tabák. A k čemu ty tabáky jsou? The king's troops aren't exactly welcome on the farm. A lot of people here may talk to you anyway. You certainly won't make yourself popular. Nobody will learn anything. Tak vypadá to, že tady už jako nejsem moc vítaný. Já jsem tady zpátky na farmě, chci se podívat, jestli tady není něco novýho. What do you need? Hele, my se tady v kovárně mají šípy, no tak to je nice. To si tady hnedka koupím stovku. Učit se chovat nechci. Does the name Pepe ring a bell? No, s Bulkem si tady můžeme pokecat. But I don't like your tone. You were supposed to guard his sheep. What do I care about his sheep? Lee cares about them. What are you getting at? If you keep getting on my nerves, I'll see to it that you are made to pay for the sheep. So if you're at all interested in your pay, leave me alone from now on. You! Yes? Wretched little lowlife. Nice, tak to se povedlo. You really let Bulko have it, honey. Must have been an exhausting job to thrash that fat swine. Here, have a bite to eat so you'll gain back your strength. Okay, nice, to je hodná. Tak já ti ještě vezmu peněženku. Can I have some more of your stew? I haven't got any now. Not even a tiny bowl? No. Can I lick the pot then? Will you cut it out? If you're so keen on my stew, you'll have to do something to get it. What? Go see Sagita, the healer who lives behind Sekob's farm, and bring me a package of her herbs. If you bring me the herbs, I'll make you some stew. Tak jo, tak si uděláme ještě cestu za tou Sigitou. Tak, tady nic není. How's it going? You don't belong here, you'd better go hang out somewhere else. Jo, vypadá to, že ty lidi jsou fakt jako hodně naštvaný, že jsem se přidal k domobraně. Will you look at that? What do you want? Have you joined the city beggars? Looks like it. I'll tell you something. No matter what you're wearing, I can see right through you. To me, you're just a greasy little idler, nothing more. Jo, to bych ho asi měl znovu zmlátit. What's your problem? I know people of your sort. All talk, no guts. I detest somebody who dresses up all important and brags about his heroic deeds. Just yesterday, I slugged one of the boys here in the mouth because he claimed he could bring down a black troll with one hand tied behind his back. So what? What's that supposed to mean? So what? Have you ever seen a black troll, Big Mom? Do you have any idea how big those monsters are, man? If you just get one step too close to them, they'll tear you to pieces. Okay, a co kdybych ti dones... No, žádný problém. Black troll, no problem. You're asking for it, huh? I ought to rip your head off. But I've got a better idea. If you're such a great fighter, then prove it. What's in it for me? Stupid question. Your honor and your joy in one piece? That's not a whole lot, is it? Shall we say, I'll pay you a ton of money if you bring me the hide of a black troll. How's that sound? You hardly know who to believe these days. Better. Then what are you waiting for? All over again. Nothing amazing to me anymore. Tak jo, tak tady máme další úkol, to je fajn. Zkusíme co jinak, v pohodě. Don't babble so much. Go and get me. Jo, jasně, on se tu kůži. Mlátit to nebudu, ale zkusím ho ještě okrást. Já si myslím, že by to mělo vyjít. Tak, nice. Tak, ještě tady zaběhneme dolů. Hey, to taky bylo něco. What do you want? Jo, to je jak jsem ho zmlátil, jasně. No, zkusíme ho čmajznout. Nice. And? Jak to jde? Not many people come this except you. Jo,
tak to už jsme měli, nic novýho. Tady žoldák nějaký obyčejný, jo. Hey, tak, you. Ještě tebe můžu ukrást? Ne, vypadá to, že ne. Tak jo, takže černího trola, no to bude zajímavý. Já vím, že jeden se nachází kousek tady odsud. Možná, ale nevím, jestli je černý teda, no. Já se na něj jdu podívat a uvidíme. Ale tady jsou zaběhlí nějaký ovečky. Nikdo to neviděl. Tak. A tyhle další se mi asi nepovede zmlátit, co? Kde je ten Pepe? Ten Pepe je až tamhle vzadu. Uvidíme, zkusíme, jestli na mě naběhnou lidi. Tak, to nikdo neviděl. Tohle taky nikdo neviděl. A tohle taky nikdo neviděl. Jo, Pepe, měl jsi to lépe hlídat, asi budeš mít problém. Z toho to už se nevykroutíš. Tak, tady ty ovce, ty už jsou moc blízko. To nepůjde. Tak co, Pepe? Jak se mají ovce? Good, but the wolves are bound to come back someday. Jo, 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 tak jo. No nic, ale jdeme tady dolů. Nahleme se, tady jsou další ovečky. A ty jsou daleko od svého pána. Já jsem fakt zrůda, tyjo, to není možný. Tak. Tady je ten týpek, co mě učil nějaký ty lovecký hey. Věci. Můžu okrát? Ne, já už jsem ho asi okrádal. Tady už jsem mu taky všechno vybral, co si pamatuju. A tady po cestě dolů byl, myslím, že troll. Ne, ale jsou tam dokonce i nějaký vlci, tak to je fajn. Tak já jdu zabít ty vlky. A tamhle je troll, jo. Ale to je klasický troll. Ale tak. Tak, vlci vybráni. No a tady musím hodně opatrně. Počítám, jsou dva trolové. Tam jsou dva trolové. Blbý je, že trola fakt jako nezmlátím. Ani lukem asi co hádám. Ne. Okej. Okay. Ne. A sakra. Utíkej, utíkej. Tak jo, jak mám zabít trola? To by mě fakt zajímalo. Ale možná když ho tady takhle... Ne. Buď hodnej troll. Takhle dozadu. Sakra. Ale on by se dal takhle umlátit jako. Ale zabere to šíleně moc času, ale to mi nevadí. A nebo já mám ještě jiný nápad, hele. Vy jste mi v komentářích psali, že tady by se měl někde nacházet nějaký meč mezi těma trollama snad, nebo někde u těch trollů. Já to tady zkusím proběhnout. Ale to je on, to je ten meč. Nice, utíkám. Ten je totiž silnější a vyžaduje obratnost, což já mám. Takže já tady teďka jako uteču. Oni za mnou snad jako nepůjdou tak dlouho. Tak, už bys toho mohl nechat taky, že jo? Já si potom tak chci obstarat ten mistrovský meč. To je nejlepší meč, co vyžaduje obratnost. Tak jo, tak se na to podíváme. Wow. Jo, ten dává zranění 40, zranění 100. Tak, to je hodně hustý. Jo, tak to je hodně hustý. Tak jo, tak to jdeme zkusit ještě jednou a ještě jednou ti takhle z videa děkuju za tip. Já bych se k tomu jakoby taky posléze dostal, ale asi by to nějakou dobu trvalo. Ten meč je pěkný, tyjo. No, ale... Že bych dával nějak jako závratně větší poškození se říct nedá. Ale to nebude chyba asi toho meče, to bude prostě, že... Že oni ty trolové mají asi velkou obranu, nebo odolnost. Ale i tak je to fajn. Tak, já jsem si tady s jedním trolem zahrál na obíhačku. 500 zkušeností, to je hodně hustý. A co z něj bude? Může z trola, wow. Tesáky, zajímavý. No nicméně tamhle máme ještě jednou trola, takže nás čeká ještě jednou to samé. Ten vypadá menší, se mi zdá. Ne, tak to se mi vážně jenom zdá. Hele, já si tady takhle oběhnu.
Tak a další troll je zabitej. Další 500 zkušeností. Já jsem si právě myslel, že on se dá úplně stejně zabít ten černý troll, ale když jsem to tam zkoušel, tak to nějak nešlo. Ale asi to zkusím ještě jednou, asi tam zaběhnu ještě jednou a vyzkouším to. Já jsem tady našel nějaký luk, já se podívám, co to je za luk. Jo, tak to je luk, prostě co se jmenuje vysloveně jenom luk. Tak jo. Tak, ještě se podívám, jestli tady není něco vzadu, ale vypadá to, že ten hlavní poklad byl tady, což byl ten královský šťovík. Tak, tady jsem to vymlátil, nicméně, tady ještě vede cesta nahoru, na tady tu skálu. Tam je taková pevnost, nebo něco na ten způsob. A tam by měl být jeden náš starý známý ze starého tábora z Gotika jedničky. Ale já si myslím, že oni na mě asi budou útočit, že nebudou úplně přátelský a nevím, jak budou silný. Já bych to asi měl taky uložit. Tak, no hádám, že na mě začnou okamžitě útočit. A jako možná nebudou hnedka útočit, já nevím. Jak oni se jmenujou? Banditi. No, tak asi na mě budou útočit. Ale možná nebudou. Halt! Okay, you can't go through here. I want to talk to your leader. Oh, I see. You want to talk to my boss. Well, then of course I'll let you through. But only if you know his name. Because if you don't, I'll be obliged to kill you. Well? Why haven't I heard about this? Diego Dexter Lee. Já vím, jak on se jmenuje. To je Dexter tady. Dexter. Well, I guess you know the boss. Okay, I'll let you through. But I'm warning you, you get too close to anybody, you won't get out of here alive. So take a deep breath and leave your weapons where they are. You'll find Dexter in the house. Okay, tak to vypadá, že tady nebudu muset se všema mlátit. Aspoň ne teďka. Mluvit s nima nemůžu. Toči, je v domě, v jakém domě? A tam, že bude asi v tom velkém domě. Tak schválně, Dexter. Haha, on má dokonce na sobě tu zbroj? Tak to je hustý. Čau, Dexter. Look who's here, the great emancipator. Well, hero, what are you doing here? I'm looking for a few answers. I never thought you'd come here voluntarily. What do you mean by that? I mean that I've been looking for you. Haven't you seen any of my wanted posters? They all bear your mug. Oh yes, you're very much wanted. Didn't you know that? So, what do you want from me? Me? Nothing whatsoever. But my boss is hell-bent on seeing you dead. So he wants me to find you and bring him your head. Aha, a tvůj šéf je kdo? Počkej. Elemese, tohle můžu zkusit. Tak dáme tady to. There's this fellow with an eye patch. He's looking for you. Everybody's looking for me. I couldn't care less. If that guy has some business with me, let him come here. Chceš moji hlavu? Nechci, tohle nechci. Byl tady viděn žoldák jménem Patrick. A mercenary named Patrick's been seen here. Patrick, huh? No idea what you're talking about. I do recall some loud-mouthed mercenary who hung out with the boys out there sometimes. But I haven't seen him in ages. Maybe he got himself hanged at last. I wouldn't know. Takže ho asi zamordovali, chudáka. Prýže u nás šíš lidi. They say that you're kidnapping people from Corinus. So you found that out too. Good work, Buster. And here I was thinking I had covered my tracks. Ten týpek mě začíná už jako štvát docela. Kde ty lidé končí, dáme tady to. Who gave you this order? My boss. He's a dangerous man. You know him. Raven, one of the former ore barons from the old camp in the Valley of Mines. Yeah. He needs those people to fulfill his plans, and that's all you need to know. Ten taky dostane co proto. V Koronisu nebezpečný. Kde ti lidé končí? Where did those people disappear to? Maybe down the mines somewhere here? They're far away in the northeast by now where you can't get to them. I could show you where exactly, but I don't know why I would want to do that. An ore baron here in Corinus? He's no longer an ore baron. He's got plans of his own, and Corinus will feel that before long.
Tak, máme tady poslední možnost, Raven? Co můžem. Dangerous? Oh well. What do you know? You don't know him like I do. He was a miserable swine even back then. But these days, he has changed since the fall of the barrier. There's a black shadow across his face. His fierce glance will pierce you like the claws of a raptor, if you look into his eyes for too long. My only advice to you is, leave Corinus as fast as you can, before it's too late. There's nothing here for you, except for certain death. Do you really think? A co máš teď v úmyslu, zabít mě? And what do you intend to do now? Kill me? Yeah, but you set us all free. That's why I'm giving you another chance. Beat it. Disappear. Make yourself invisible. Go and don't cross my path again. I need to know where you brought those people. Well, you could try beating it out of me. It's better for you if you leave now. If I see you around here again, I won't hesitate to kill you. Hej, zajímavý. Já si to pro jistotu uložím. Zkusím s ním pokecat ještě jednou, ale já si myslím, že to naštve. Jo. OK. A jdou po mně úplně... Počkej, co to je? Tam se mlátí jako víc lidí nějakých... Cože? Je, on je tady ten pirát! OK, ale ten pirát je ale masakruje úplně brutálně. Ale to mě docela jako štve, protože já bych je chtěl zabít. To ne, to já to asi naloaduju. A zkusím to udělat nějak jinak. No ale jak to mám udělat, jo? Ale co kdybych já tady začal prostě postupně ty lidi zabíjet? Já půjdu takhle sem. Hele, kamenná tabulka nebo kamenná deska. A tady to je úplně ideální místo, kde bych mohl začít. Tak schválně, jo? Tak, to máme jednoho. Ty krásu, ale on je hodně. Tak jo, tak tohle to fungovat nebude. Takže nějak inteligentněji to musím udělat. Hele, co kdybych vyskočil tady takhle? A nebo taky ne? Možná tady by se dalo vyskočit. Počkej, tady je nějaký balíček, ten si vezmu, měšec. Jo, jo, hele, to by šlo. Tak jo, a jdeme na to. Já vám se objevil i ten Greg, OK. Takže ono to asi fakt je to, on se tady prostě objeví. On se tady objeví nehledě na to, co udělá. Tak to prostě musím udělat nějak, abych jich co nejvíc zabil já. Tak jo, hele, tak to zkusíme zase tudy. To asi bude nejlepší možnost, jak to udělat. Tak, stráž. Bandita. Jsou jatka, tyjo, tady to. On už mi tady pomáhá. Kámo, ale ty jsi tady vyzabíjel spoustu, ty vole. Tak, ale tady ještě bandita. Ty vole, jak se tam dostal ten bandita? Jo, nech je tam víc, jo. OK, ten se tam nějak úplně jako šíleně seknul. Kam jde? Ale jo, jde to, nice. Si toho nevylutuju, ale... Nicméně je tady ještě ten Dexter. Ten by měl být někde tady. Ale ten je tady. Tak jo, tak tebe si nechám naposled, čme jde. Jdem, jo, on dává docela bomby. Nice, máme další level, ty jo. Tak, co máš u sebe? Příkazy, zajímavý, klíč. Taky zajímavý. A já půjdu asi jako první vybrat ty bandity a pak si tady pokecám, nebo si přijím pokecám teďka. Looks like he's dead. None too soon either. Go check out what he's got on him. Jo, hned tam půjdu, ale chci vybrat ty bandity. Tak, bandity jsem vylutoval, já jdu zpátky tady za Gregem, ten je tady.
Hey. A já jsem vlastně, počkej, já jsem našel nějakou tu zprávu, já se podívám, co to je. Jo, to je tady to, příkazy. Jo, tak tady to je dopis od toho Ravena. Takže pokecáme s Gregem a povím mu, co jsem našel. Kdyže, jasně, tak, dopis. Dexter carried nothing but this letter. Show me that thing. Oh, damn it, that doesn't help me at all. We shouldn't have just let him croak like that. You wouldn't happen to know how to cross those mountains in the northeast of Corinnes. Maybe through an underground tunnel? The water mages are currently studying a portal which leads to the mountains in the northeast. What's this nonsense? Bah, water mages. Can't you come up with something better? No. So I'm stranded here. Dexter was my last hope. Tak týpek nemá možnost se dostat zpátky, tak to je zajímavý. Co si od něj chtěl? What did you want from Dexter? No, co I've come from beyond the mountains in the northeast of this island and I want to go back. I had hoped that the bastard would know how to get there without a ship. Jo, takhle, aha. I saw a pirate named Skip near the port. That moron. I waited there for 3 days, so why is he coming so late? Once I get my strength back, I'll give him what for. What is there beyond those mountains? You had better not try to go there. Those are rough lands. A wimp like you wouldn't last long. One more thing. First, get me the stuff I buried. Then we can talk. Where exactly? There's an islet in the small lake with the two waterfalls. There are two more spots where I buried something further up in the high path. One spot is behind the farm up there, and the other one's next to the entrance to the. There are stairs leading down from the fields of the farmer up there. There's another cache in the hollow where the stairs end. Okay, tak to asi ještě nemám všechny. No nevadí. Jdeme to tady vylutovat ještě. Tady máme bedínku. Tak, kusadla, pila, nějaká ocel, to asi kdybych chtěl kovat meče, možná ještě nahoře něco bude, tam by mohlo být něco zajímavého. Vysoká věž, či hlavně abych nespadl, málem jsem už byl dole. Nějaký lektvary, hele, dá se dostat tamhle na tu druhou věž, to bych chtěl vyzkoušet. Jdeme zpátky, já se tam jdu podívat. Tak já jsem tady ještě našel takovou boční cestičku a ozývají se tady nějaký nehezký zvuky. Já mám klíč nějaký. A mám pocit, že ten klíč bude od těchto dveří, ale ty zvuky, co se tam ozývají, se mi vůbec, ale vůbec nelíbějí. Ono to totiž zní jako zombíci. Ježiši, koslivci. OK, tak to je ještě horší. No tak jo, tak tam se podíváme jindy. Tak, tady je ale ještě nějaký tunel, takže tam se nepočí, tady je nějaký spínač. Jo, tak tam jsou důlní červy, OK. Možná bych ho dokázal zabít takhle skrz tu mříž. Jo, nice, ono to jde. Ty vole, ale on na mě málem útočí. Jo, v pohodě. Tak ty to asi můžeme otevřít. Jo, je to od toho, nice. No, ty jo, tak to jsem zvědavý, co tady bude. Počínalo se to za mnou zavřelo? Ne, dobrý, tady je spínač další. Tak, tady ale hlavně opatrně. Válečník důlních červů. Tamhle je obyčejný důlní červ. Tak já půjdu jako první tudy. A snad se mi povede ho zabít. No tak, no tak, no tak. Nice, to půjde. Nice, to nepůjde. Jo, to půjde. Ještě ten hit, ale no tak. Ale já to možná zkusím s tím mečem, tyjo. Já mám ten silnější meč. Pojď. No ale to bych taky musel ty vole tím mečem mlátit, že jo. Ale jo, tím mečem to půjde. Jo, jo. Tohle je lepší, tyjo, teďka. To je nice. Tak využiju i meč, to je hodně super. Tak, tady byla ještě jedna část té chodby. Tady je klasický důlní červ.
Doufám, že jich tady nenaběhne víc od někač. Tady ti jsou jen na dva hity, takže to je fajn. Ale musím si taky trefit, že jo? Tak, máme vyléčeno. Jo, tady další, OK. Tak. Nice, bez ztráty zdraví. Nahaleme se, tady bychom mohli kopat, jo. Hele, a já dokonce, počkej, to jsem nechtěl. Nebo počkej, schválně, co to udělá, jo? Jo, tak to asi poběží do nekonečna, hádám. A očividně mi to ani nic nedá. OK. Ono bych se to asi musel naučit. Aspoň jsem pozbíral ty kousky, co se tam válely a co se válely ještě tady. Magická ruda. Tak jo, tak tady tu jeskyni máme proběhlou a běžíme zase ven. Chci se podívat ještě na tu jednu věž, jestli se na ní jde dostat. Ale se, tady ještě jeden zapomenutý bandita. Ještě bude na mě útočit? You're in for it now. Jo, tak bude na mě útočit. Aha. I'm gonna rip you to pieces. What a silly bastard. Okay, to jsem nečekal. Tak, teda ještě jednou. Tady máme nějaký zapomenutý bandity a stráže. Ten stráž je silnej hodně, takže na něj fakt musím opatrně. Jo, ten jako vydrží fakt hodně. A to má jenom klacek. 400 zkušeností za něj. Tak to je hodně mazec. Ale on tamhle spí. Ty se mi neplej do cesty. Tady ten týpek se chudák seknul v posteli. Ale je tady spousta teda zabitých týpků. Nevím, jak tak cíply, když tady jako se nebojovalo vůbec. Tak, kamenná deska, meč. Nějaký blbosti. Máme tady spoustu paklíčů, to je taky fajn. Ty pomalu taky docházejí. Já, bedna je odemčená. Esence hojivé síly. Tak jo, ale tak se podíváme nahoru. Já doufám, že se tam dá nějak dostat. Tak, to jsme tady, ale já se chci dostat ještě tamhle nahoru a tam by to taky mělo nějak jít. Ale otázka je jak. Tak počkej, když tady vyskočím tady na to a tady odtaď vyskočím. No jako jsou tam nějaký věci, ale... Ale doskočím tam nějak? Jako musí to jít, když tam jsou věci. Ha, nice, jsem tam. Ohnivý šíp? Ohnivý luk? OK, to je hodně zajímavý. Tak počkej, to se hnedka chci podívat. Skládací luk, ohnivý luk. Jako vizuálně je krásný, jo. To jako úplně supervej. Ale má teda malý poškození, no. Ale on je asi dobrý v tom, že on vyžaduje 25 obratnosti a dává 50 poškození. Když to klasický luk, tak vyžaduje taky 25 a dává pouze 30 poškození. Ale jako, tyjo, ten luk je... Jo, tak to jsem nechtěl, sakra. Tak už mám jen dva ohnivý šípy. Otázka, ale můžu z toho střílet klasický šípy? Jak zahodím takhle na zem tu věc, jo. Skválně. Aha, tak nemůžu. Tak na to musíme mít fakt speciálně ohnivý šípy. No, tak to jako úplně nechápu význam téhle věci, no. Když jako dostaneš luk a máš k němu ty vele pár šípů. OK, tak tady jsou další ohnivý šípy, ale i tak jako nechápu význam tady té věci. Škoda, že ten luk není silnější a nedají se z něj používat klasický šípy. Tak jo, hele, tak tady jsem to vymlátil všechno, víc tady toho neudělám. My máme ještě ten úkol zajít za tou Sigitou, takže já tam ještě zaběhnu a splníme tenhle úkol. Tak, já jsem tady zpátky u té Sigity, takže si jdeme vyzvednout balíček. Jo, tady to. Hecla sent me to pick up a package for her. Ah, yes. I had actually expected her days ago. Here's the package. Take good care of it. Tak, balíček máme a jdeme si zahrát na poslíčka.
Tak, jsme zpátky tady utekli, takže já jdu dát ten balíček. Here's the package from Sagita. A dost zkušeností to jo. So nice. You can make yourself useful after all. A můžu dostat ještě jídlo? All right, I'll be nice then. Here. So you won't starve before my very eyes. Teklin vývar. Hele, ten bude podle mě nějaký speciální, že bude podle mě dávat něco permanentně. A je to tak, já mám dokonce 20 životní energie a 1 síla. A mám 2, takže to je hodně hustý. Opět, asi si nechám na potom. A nebo uvidíme, možná ho vypiju hnedka. Tak jo, hele, tak tady to vypadá, že máme už všechno pro teď hotovo. Já si jdu zaběhnout zpátky do města, tam ještě mám nějaký úkol na odevzdání a dokoupit si šípy. Tak já jdu teďka zpátky a vlastně mě napadá, že jestli jsem byl tady na tom ostrůvku. Tamhle jsou chňapavci. Ne, číhavci. Číhavci, ano, jsou to číhavci. A tady jsem 100% nebyl. Takže já se tam musím podívat, tam totiž bude možná další zakopaný poklad. Jo, ale je tady další zakopaný poklad. Ještě nějaký tady je? Ne, vypadá to, že ne. Tak jdeme kopat. Já už ani nevím, kolik jsem jich vykopal, možná tady ten je poslední, ale nejsem si jistý. Nice. Tak jo, hele, já tady vzbírám zbytek těch kytiček a běžíme zpátky do toho města. Tak, mě ještě napadlo, že zkusím zaběhnout zpátky za tím Gregem a zjistit, jestli to už nejsou všechny ty poklady. Hele, a vypadá to, že asi jo. I found your buried things. Then you should be carrying about 100 gold coins, a golden chalice, a silver dish, and an amulet, and they're all mine. Give them here. Tak to je docela problém, shit. I don't happen to have it on me. Then get me those things before I get mad. Tak to je docela problém. Jejeje, no tak to je blbý. Tak jo. Takže počkej, takže zlatý kalich. Já jsem to ale prodal už, ty vole. A nějaký amulet. Tak jo, ale tak to máme asi docela problém. Já jsem tady projížděl inventář a asi mi z toho, co jmenoval, chybí jenom ten zlatý kalich. Ten já nemám. Ten já jsem nejspíš někde prodal. Já doufám, že to může být jakýkoliv zlatý kalich, protože jestli ne, tak to prostě nesplním ten úkol. Takže já zkusím prostě zaběhnout za obchodníkama, za všema možnýma obchodníkama a podívat se, jestli jsem to nikomu neprodal a jestli to náhodou ten člověk ještě nemá. Tak, já už jsem prošel obchodníky na tom náměstí a ti u sebe nic takovýho neměli. Což je docela blbý, ale tady ten on má, hele, zlatý kalich teda. No otázka, jestli to je tenhle zlatý kalich. Může být a nemusí. Ale asi ho zkusím koupit. Ale chci koupit jenom jeden. Takže klik. Tak, jenom jeden chci. Zlatá mísa. Poškrábaný stříbrný kalich. Tak, já si tady opět dokoupím nějaký šípy. Podívám se, co má ta za luk ještě jednou. Já mám teďka... Ne, počkej, ten už jasně. Takže další luk, co bych mohl mít, je ten jasanový luk. A ten vyžaduje 80 obratnosti. A já mám kolik? Já mám 60, co? Já bych si to mohl teďka zvýšit o nějakých 15 bodů. Takže ideálně by to chtělo ještě jeden level. No ale tak uvidíme, já jsem tady u toho Bospra koupil ten zlatý kalich, takže já zkusím zaběhnout, i když je to strašlivá dálka, zpátky k tomu... Greg se jmenuje. Takže zkusím zaběhnout zpátky k tomu Gregovi a budu doufat, že to je ono. Tak jo, já se jdu vydat na cestu. Tak, já jsem zpátky tady a doufám, modlím se, že to je ono. Hey, you. I found you. Jasně. Jo, je to ono, mám to, nice. Here's your stuff. A bag with 100 gold coins, a golden chalice, a silver dish, and an amulet. Very good. You're lucky that you weren't dumb enough to simply take the stuff and run. Here's your share of the booty. Tak to je ono. One more thing. I'm grateful that you helped me, but that doesn't make us friends, if you get my drift. Takže se mnou jako nebudeš dál bavit, jo? No, tak to je úžasný, tak to mi ta cesta fakt stála za to. Ale jo, jako zkušenosti, ty jsou fajn, ty jsou nejdůležitější. Tak jo, tak běžíme dál.
Tak, já jsem zpátky ve městě, zbavím se tady nějakého nádobí za nějaký peníze. Jo, 200 pade, to je nice. Tak, tady to máš. Jasně. Tak, a já se ještě zajdu podívat tady dozadu. Já si pamatuju, že tam byly ještěrky. V jednom z prvních dílů jsem tam byl a vím, že jsem před nima utíkal. Teďka je už dokážu zabít. Jo, pamatuju si to správně, jsou tady ty ještěrky. Ale ono to vypadá, že je tady jenom jedna. A tak jestli je tady jenom jedna, tak je to úplně v pohodě. Jestli se tady dokážu trefit. Tak. OK, tak ono to vypadá fakt, že tady byla jenom jedna. Tak to tady vylutujeme, podíváme se, co tady je. Tak tady byla pirátská šavle. To se hnedka podívám, jak je silná. Ono se zdá, že tady toho asi jako moc nebude. A ono to vede ještě dál, tyjo. Tady by mohl být nějaký poklad. Luční pohanka. To není úplně to, co jsem čekal, ale taky. Tak to vypadá, že to nejzajímavější tady byla fakt jenom ta šavle. No tak já se podívám ještě, jak je silná. Jako jo, docela pěkná šavle. Tak jdeme zpátky. Tak mě teda ještě napadlo, že bychom se mohli podívat tamhle na ten ostrov, jestli tam něco je. Já myslím, že by tam něco být mělo, ale... Nejsem si úplně jistý co, a hlavně cesta tam bude taky trvat docela dlouho, než tam doplavu. Takže jo, jdeme se tam podívat. Tak, už se pomalu blížíme. Nejsem si jistý, kde mě to dovolí, abych vylezl z té vody. A, asi i tady, OK. Jo, ale já nechci zpátky do vody. Tak počkat. OK, možná musím asi dál ještě. Tak, tady to vypadá už líp. Nejsem si jistý, co tady bude. A myslím, že tady bude jako asi nějaký poklad. Nebo něco, prostě nějaký věci. Ale taky to bude asi strážit nějaká zlá věc. Jo, tak to zní jako ještě. Ještě jsem blízko. Tak toho jsem si vůbec nevšim. No tak. Tak to bylo hodně těsný. Jdeme tady zabít ještě tady tu. Tamhle vzadu vidím, že ještě jedna. Já tím mečem bych to mohl zkusit. Jestli by to nebylo lepší o něco. Možná to zkusím mečem. Jo, ale oni jsou ještě dvě. Tak možná lukem asi ještě tady to. Tamhle ta plave nikam do Narnie. A tamhle vlevo úplně vidím v té trávě ještě další, tyjo. OK, tamhle ten plave úplně ty vole kdo ví kam. Ale zkusíme to tím mečem schválně, jo. Jo, tak tím mečem asi velký úspěch mít nebudu. Možná takhle, ale proti zdi. Jo, proti zdi to jde. Tak. No a ta jedna ještěrka plavala prostě kdo ví kam. Meleme se, kamenná tabulka. Ale ta fakt plave prostě asi já nevím. Asi do jiného dílu gotika plave. No, kdo ví, možná se tady objeví ještě. Tak tady to vypadá, že nic není. Není tady to nějaký vstup do jeskyně? Ne. Nebo jo? Jo? Hele, to je vstup do jeskyně. A další ještě. Snad je jeden jo. Jajajaj. Nice. Ještě jenom jeden hit. Tak. OK, tak tady o téhle jeskyně jsem neměl tušení. Další kamenná deska. A jo, a on to vede dál dokonce.
Ale počít, co tady je? Kalich, nice. No, kam tohle vede? Jo, tak tady jsou bodáky. To není úplně fajn. Tyjo, tam je hodně věcí, to chci. Otázka, jak se dostat přes ty bodáky, tyjo. Ale jo, takhle se mi to povede proběhnout, nice. No, tak tyjo, tady je úplně hotový poklad. Tak co máme v bednách? Tak to byl docela složitý zámek, ale taky tady jsou hodně hezký věci v tom. Máme tady další bednu. Taky pěkný. To se bude velice hezky prodávat. Ještě dvě bedny tady jsou, já jsem si myslel, že už jenom jedna. Aha, ale tahle je odemčená. 100 zlaťáků. A ještě teda jedna, taky odemčená. 400 zlaťáků, wow. To je zlatá mísa za 500, wow, to je hodně hustý. To je hodně peněz. Možná ještě něco tady by mohlo být schovanýho, za těma bednama. Ne, vypadá to, že ne. No já se tady musím dostat zpátky přes ty bodáky. Hele, počkej, tady ještě něco je zlatý svícen. Nějak se dostat tady zpátky. No. Tak takhle ne. Co kdybych to zkusil proběhnout? Ne. A nebo takhle po tom okraji by to šlo? Jako trochu jsem se napích, ale jako v pohodě. Nicméně já myslím, že to tady ještě není úplně všechno, že tady toho ještě víc. Pro jistotu si vezmu luk, kdyby tady byla ta ještěrka, která odplavala nikam do Narnie. Ale ta tady není. Hele, tady se asi možná dá vyskočit. Možná. Ne, asi ne. Já to zkusím někudy jinudy obejít ještě. No, já jsem se to tady pokoušel ještě nějak obejít, ale jediné, k čemu jsem se dostal, je, že jsem tady se zaseknul na téhle plošině. Ono to vypadá, že tady asi vážně nejde nikam dál jít, takže já se vrátím zpátky do města. Tak, já jsem se tady z města vydal rovnou na Jackův maják, chtěl jsem se tady za ním podívat, jestli s ním ještě nemůžu pokecat, takže bych dostal nějaké další zkušenosti. Máš tady pěkný maják. Lighthouse you've got here. Thank you. No, asi se zkušenosti nedostanu. And take in the beautiful view, my lad. Make yourself at home. No, zkusím ho ještě okrást, možná by to mohlo vyjít už. Jo, nice. No, tak sice jsem nedostal zkušenosti za to, že jsem osvobodil ten jeho maják, nebo to, že jsem si s ním teď pokecal, ale aspoň jsem dostal zkušenosti za to, že jsem ho okrát. A hlavně chtěl jsem si tady zaběhnout ještě do lesa. A tady byly ještě nějaký ještěrky, co můžu zabít. To si sice přeskočíme, takže to neuvidíte, ale já to jdu udělat. Tak, já jsem zaběhl zpátky do města, já jsem úplně zapomněl, že jsem chtěl zajít za tím Vatrasem. Povědět mu, že jsem doručil ten jeho dopis. I've delivered your message. Accept my thanks. And now, pick your reward. Odměna. Prostě, tyjo, ale královský šťovík, ale obratnost. Ale ne, tady jako 100% bych měl vzít ten šťovík, jako 100%. Hele, já mám tady nějaký další kamenní desky. Here. Take a few potions as a reward. No. Nice, díky. Můžu něco novýho o zmizelých lidech? Mám něco novýho? I know where the missing people are. Okay. What have you found out? A man named Raven dragged them off to a remote part of Corinus. What makes you so sure? I read his orders. He's got the local bandits working for him. Here. Good. You did a great job. I had feared that we might have to resign ourselves to never knowing. Tak jo, tak tady máme splněný další úkol, to jsem ani nečekal. Jsem připraven přidat se ke kruhu, zkusíme. I am ready to join the ring of water. So you delivered your message to Lord Hagen? Je to tak? Yes, but he sent me to the Valley of Mines, so I could get him proof of my words.
You must decide what you want to do next. To me, it was important that he should get the message. Now it's up to him to act or to wait for your proof. As far as you are concerned, you have proven that you are indispensable to us. You shall be one of our children and go forth into the world in our name to do the bidding of Adanos. I consign to you this ring of water. May it help you find your allies and, together with them, preserve the balance of this world. May Adanos protect you. And now, go and meet your brothers. They will await you in the tavern, the Dead Harpy, and accept you into our community. You probably know the tavern. It lies on the way to Onar's farm. Do not forget to wear your ring, so your brothers will recognize you as one of their own. OK, tak to je super, to je zajímavý. Tady asi víc už s ním nemůžu. Já si tady vezmu ten prsten. Já už teda jeden mám, ale ten není můj. Já, on stojí 1300 ten prsten, to si děláš srandu. To je jedno, hele, já si vezmu ten svůj. A tomu Laresovi ho možná budu moci dát zpátky. Tak já jsem tady on kousek popoběh na náměstí. Já jsem si totiž všiml, že já nemám žádný amulet. Takže bych si chtěl koupit nějaký hezký amulet. Ale možná nějaký asi amulet na životy, ten by se mi líbil. Já jsem teda jeden měl, ale ten jsem odevzdal tomu pirátovi. Ale tady vypadá nějaký hezký amulet. Za 1300, to je docela dost, ale asi si ho koupím, ten je docela pěkný. Možná kdyby byl tady nějaký amulet, co zvyšuje sílu a obratnost, jo, to by byla pecka. Ale ten jsem tady 100% nikde neviděl, takže já si koupím tenhle ten. Peněz bude spousta. Hlavně mám u sebe spoustu věcí na prodání. Amulet životní energie, ten dává 40, ten dává i manu, no. Protože ten stojí kolik tady ten? Ta ten stojí 400. Ale to jsem si možná měl vzít jo, ten, tady ten. Tak to naloadujem. Tak, já si tady nakonec koupím spíš tenhle amulet, protože ten je levnější a já manu stejně tak moc nepoužívám. A navíc tady ten amulet mi dává zdraví. A docela dost zdraví, to se mi hodně hodí. Tak jo, hele, tak tady máme splněný tenhle úkol. Já jsem tady koukal na ty úkoly, my tady ještě máme úkol Joe, že v jedný z těch městských věží by měl být někdo, nějaký týpek. Já jsem tady ty věže už procházel, ale některé ty věže se nedaly odemknout. Já to možná zkusím ještě jednou, jestli náhodou jsem někde ten klíč nezískal už. A schválně, jestli na mě půjdou. Ne, vypadá to, že už ne. Já jak jsem teďka taky domobraná, tak do těch věží můžu už. No, ale sem se nedostanu. Nemám tušení, kde ten klíček ho seženu. Do týhle věže se asi taky nedostanu. Ale kde mám sehnat klíč, tyjo? Pabla jsem okrát o klíč už. Tady to není Pablo. A tady v těch věžích taky není. Žádný Joe. Tady jsem byl. No, tam taky nic není. Kde mám získat klíč, tyjo? No, nevím, hele, to bude asi otázka na nějaký budoucí díl. Hey, you. Are you still? I finished the commission from Lord Hagen. Now I'm making magic ore blades for him. But for pay this, but I also have the time again to make a few weapons on the side. So, if you're looking for a good blade. Tell me more about magic ore blades. Creating a magic blade is a very complicated and expensive process. But the result is a blade that's easy to handle and practically indestructible. The blade is certainly of good quality. But it will only show its true power in the hands of a paladin. A paladin sword is consecrated by Innos. As a result, the magic blade becomes an enchanted weapon that does incomparable damage. Tak, tady jsme dostali lekci od Harada, od kováře tady z města. I want to buy a magic blade. I can only sell magic blades to the paladins.
And even then, aha, only one each. A něco obyčejného? Ne, asi ne. Hey. Ty asi tak nic nemáš, hele, můžu okrást. Zkusíme. Čmajs? Nice, vyšlo to. What can I can sell you... Jo, tak ten má jenom nějaký blbosti. No hele, já jsem tady koukal na ty úkoly, já bych asi tenhle díl, při ztracení lidé. Já myslel, že už jsem to splnil. Ale asi ne. Já bych se ještě chtěl jít podívat na tenhle úkol. Zkusit najít toho černého trola, nebo najít, já vím, kde on je. Ale zkusit ho ještě jednou umlátit, jestli mu budu vůbec dávat nějaký poškození. Sice je to teda šíleně daleko, ale pro vás to bude chvilička. Tak, já jsem tady zpátky u tady toho lovce a ten černý troll je tamhle vzadu. Já bych ho chtěl zkusit zabít tím stejným způsobem, jako jsem zabil ty klasický troly, ale otázka je, jestli mu s tímhle novým mečem budu i tak dávat nějaké poškození. Tak je otázka, jestli mě ten troll nezabije okamžitě, jakmile k němu doběhnu. Takže začneme kolem něj takhle kroužit. A uvidíme. Hele jo, dávám mu poškození, sice úplně jako mikroskopický, ale půjde to, ale bude to šíleně na dlouho. Ale pro vás opět to bude během okamžiku. Tak, půlka životu dole a půlka ještě zbývá. Tak, už se blížíme a každou chviličku bude po něm. Myslím si, že teďka, jo. 1000 zkušeností, tak to je něco. Máme tady nějaký prsten. Kůže černého trola, to je to, co chceme. Tak, jsou tady nějaký věci, tady budou hele nějaký mučitelská sekera, zajímavý. Hele, další královský štovík, to je super, to je velice důležitý. Vypadá to, že to je asi všechno, hele, tady ještě vzadu je nějaká kamenná deska. Takže to si taky vezmu. Já doufám, že ten troll nepadnul jako na nějakou věc. No kdyby jo, tak on potom zmizí a... Pak se sem když tak můžu zajít podívat. Nicméně teďka nás čeká cesta zpátky na tu Onarovu farmu a odevzdat tu kůži. Tak, já jsem tady zpátky na farmě, schválně co týpek, jak se na to bude tvářit, na tu kůži. Mám u sebe tu kůži, hele, koukej na to. Black troll. Impossible. Show me. Incredible. What do you want for it? Give me what you got. Okay. I give you 500 gold pieces and 1,000 strong healing potions. What do you say? Jo, to, co kdybych dal, to nestačí. Hele, zkusím, to nestačí. That's not enough. Suit yourself. I'll keep the hide anyway. I'm not going to let these chances slip from my fingers. I used to say that much. Můžeš ještě jednou si s ním pokecat? Jo. Počivo mi ji vzal? Give me my troll hide back. No. Okay. Počkej, ale mám to jako splněný ten úkol. Tak to je docela zajímavý. Počkej, já to zkusím ještě jednou naloudovat. Mám u sebe tu kůži, jasně, takže já už jsem teďka dostal zkušenosti za to. A kdybych dal OK, tak on mi dá takhle ty věci. Ale kdybych to zkusil udělat ještě takhle. Jo, jakože mu tu kůži nedám, on mi ji vezme. Já mu povím, aby mi ji dal zpátky. On mi ji nedá. A já ho zkusím teda zmlátit ještě. Jo, takhle, aha, oni dominou všichni, to jsem nechtěl. Ok, tak ještě jednou. Uděláme to stejně. That's exactly what you need right now. I've been too nice to. I've got no time for things. Oh, let him have it. Tady jsem ho teďka zmlátil a já doufám, že on u sebe bude mít ty věci. Hele, má u sebe tu kůži, ale nemá u sebe těch 500 zlatých, co mi nabízel. Což znamená, že tady ta celá věc, co jsem tady dělal, tak se mi nevyplatí, protože já bych tu kůži u Bospra stejně prodal za tu cenu, co je tam psaná, což je 300 pade, což je míň. Takže já mu tu kůži prostě dám, tak jak původně chtěl, tak jak původně jsme se dohodli. Takže tady máš tu kůži. A ano, platí. Jo?
Tak jo, hele, super, máme splněno. Tak a jako poslední se tady zajdeme podívat do té hospody, do té krčmy a tam by měla být nějaká uvítací party pro mě, jak jsem se přidal k tomu kruhu vody, takže uvidíme. Tak jo, hele, schválně, kolik tam bude lidí a kdo všechno tam bude. Prsten jsem si nasadil. No, jako, nevypadá, že by tady bylo nějak moc lidí. Jo, jo, jasně, je tady sraz, okej. I heard that the ring is going to meet in your tavern. That's right. They should be starting just about now. I wonder what's taking them so long. The meeting is today. Yes, well, at least that's what I seem to recall. I hope it won't get so late again. Jo, oni mají takhle zbroj, tak to je hustý, to chci taky. I couldn't care less. Už někdo jde? Hele, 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 už jdou všichni. Tak ten týpek má ale fakt jako hodně masivní sekeru. Kdo seš ty? Ah, Lares, nice. Tak jo, ještě někdo? Kort? Ha, on k ním taky patří? To jsem nevěděl, to je hustý. Kdo seš ty? Gun, jasně, to víme. A ty seš... Ty k ním taky patříš, aha? Tak to je hustý, to jsem nevěděl. No, tak, taky by si mohl jako trochu pospíšit týpek. Tak jo, teď si asi mám pokecat s tebou. Ne, tak ne. Tak možná s Liam? Nebo s Osiresem? Jo. Ale já jsem dostal i zbroj. Nice. The boys who are present here will keep an eye out for you from today on. Of course, there are others who also belong to the Ring of Water. So be careful. Whether you do us a service or mess things up, we are going to learn about it. Here, take the armor of our community. Wear it with pride, but never in town or in other inhabited areas. Remember, we must not be exposed. Nobody must therefore be told who the members of the Ring of Water are. Nobody talks about the Ring of Water. That's our foremost rule. Stick to it. Any more questions? Nějaký další otázky? Co zbraň? To mě asi nabídnou. The weapon of the ring is the quarterstaff, but everyone uses whatever arms he is most comfortable with. Here's one of our staffs. I never really figured out how to use it, but maybe you can handle the thing. Prodám. Jak mi můžete pomoct? What kind of help can I get from you? I can show you how to become more dexterous. If you need help with wielding close combat weapons, talk to Kord. He is a master of the blade. Gon will gladly show you the proper way to gut animals. Martin can tell you a lot about the paladins. Cavalorn will teach you sneaking around, one-handed combat, and archery. Orlin will always have a warm chamber and a bed waiting for you. Takže možná už nebudu muset platit. To magic, talk to Vatras. Jo, jo, okay. Tak jo, ale já dám, že musím ušít. Fine. Then don't let us keep you. Now go directly to Vatras and ask him to give you your first task. Brothers of the ring. Okay. Let us now return to our duties. The bandit attacks are still going on. We must see to it that this menace is stopped. Adenos, preserve the balance of this world. Než všichni odejdou, já bych vás tady všechno takhle jako by zastavit. Welcome to the Ring of Water, brother. Jo, oni neodcházejí, tak to je fajn. So you're the new fellow, eh? Welcome among us, brother of the ring. To jsem nečekal, že on k ním patří. A fresh face in our midst. Welcome to the Ring of Water. Okay, nice. I'll see you later, down at the harbor. I'll see you. Jo, jasně, takže s nima teďka mluvit nemůžu. Go to first, perhaps then hard time for you. You should go see Vatra. Jasně, takže abych šel za Vatrasem, okay. Ještě zkusím pokecat s tebou. Ukaž mi zboží. Certainly. Já se podívám schválně, jak je silná ta zbroj. Hele, ona je dokonce silnější, tyjo. Tak. To je docela hustý, to jsem nečekal. Ta zbroj... Počkej, já mám opasek. Ta zbroj je stejně silná, jako kdybych měl s tou zbrojí domobrany. Tady ten opasek. A s tím, že ten opasek teďka mít nemusím. No, oni mi říkali, že to nemám nosit na veřejnosti, ale já si myslím, že se asi nic nestane.
Tenhle díl je nejspíš už jakoby hodně, hodně dlouhý. Já to úplně nedokážu odhadnout, když to natáčím, protože to budu hodně jakoby zkracovat, ale asi to už bude hodně dlouhý. Ale ještě jedna poslední věc, co chci udělat je, tak je zaběhnout za tím Vatrasem do toho města a vyzvednout si ten první úkol, o kterém se zmiňovali. Tak jo, hele, jsme zpátky ve městě, jsme u Vatrase, takže poslali mě za sebou. The Brothers of the Ring have sent me to you. Good. I've been awaiting you. I shall send you through the portal together with the other water mages. You are to track down the former Ore Baron Raven and find out why he has taken the citizens of Corinus. We here shall continue to try and deal with the threat posed by the bandits. Bring this letter to Satyrus. He will set your tasks from now on. Laris will take you to him if he hasn't already delivered the ornament. May Adonis guide you. Tak jo, hele, tak to máme tady to. Zaběhneme teda ještě do těch doků za tím Laresem. Ten by tam asi už měl být, hádám. A ten by mě měl zavíst do té pyramidy. Já už jsem tam vlastně byl, ale chci jakoby, abych měl splněný ten úkol, to, že mě tam dovede. Tak, vypadá to, že Lares se zrovna vrátil. Hey. Takže hele, schválně, jo. Jo, já mu vlastně můžu dát zpátky ten prsten. Good for you. I thought you'd lost it. Jo. No a vypadá to, že vlastně můžeme jít. Tak, ale ještě než se vydáme na cestu, tak mě napadlo, že bychom si mohli tady u Larese zvýšit obratnost, abych si mohl koupit ještě nějaký lepší luk. Já koukám, že tady mám docela dost zkušenostních bodů a že mi chybí trošička zkušeností do dalšího levelu. Já už asi úplně nemám místo, kdybych si zvýšil zkušenosti, protože jsem zabil všechno, co šlo, všechno, co jsem zabít dokázal, ale... I když počkat, hele, mě možná napadá... Mě možná napadá úplně na začátku, když Gothic začíná, jak je tam ten lovec, tak tam myslím, že se dalo jít ještě někam, kde byly ještěrky. Že jsem tam byl, myslím, a že jsem je tam snad zkoušel a nedokázal jsem je zabít. Ale já si nejsem jistý, jestli jsem tam už byl nebo nebyl. No, já si teď nejsem vůbec jistý. Myslím si, že v žádném předchozím videu to nebylo, že bych je zabíjel, ale možná jsem je zabíjel jakoby mimo záběr, že jsem to vystřihnul. Ale nejsem si jistý, takže já se tam zkusím zaběhnout podívat a kdyby tam náhodou byli, tak by to znamenalo, že bych měl kde získat ty zkušenosti, které ještě potřebuju, abych získal další dovednostní body. Tak, tady jsme teda u toho lovce a... Počkej, ten lovec, proč je ten lovec nahatej, ty vole? Hey. Okej, to je hodně divný, ale teda je namakaný jak blázen. Hele, já ho můžu okrát dokonce, haha. Takže já mu tady čmajznu šípy a dokonce mu tady můžu říct, že jsem doručil ho dopis a získat další zkušenosti. Ale teda proč na sobě nemá žádný oblečení, to fakt nevím. To je hodně zvláštní. No, to je jedno, jdeme dál, to nemá cenu. Bylo to tady, myslím, že tady tudy to bylo. Tady po té plošince. Hele, tady něco je, když půjdu sem. Tady bych se dostal zpátky na tu cestu. Já se ještě podívám, já myslím, že to je tady doleva, ale já se ještě chci podívat tady dolů, jestli se dá tady tudy někam dostat. Vypadá to, že asi očividně ne. Počkat, já zkusím ještě tady takhle seskočit. Vlčí mládě. Nemám vůbec tušení tady dole, kde to je. I když počkat, napadá mě možná jedno místo, kde by tady to mohlo být. Tam dál nic dál... Lester? Lester? Co tam dělá Lester tam? Toho jsem nepotkal ještě ani jednou za celou hru. Já myslím, že vím možná, kudy se tam můžu dostat. A to je taky, hnedka na začátku hry, tam je takový jezero a pod tím jezerem je taková jeskyně. A to už se dá projít jakoby někam úplně až dolů. A já si pamatuju, že když jsem začínal, tak jsem se tam otáčel, protože tam byly vlci, který prostě na mě na začátku byly moc silný.
Možná je to tam, nejsem si jistý. Ale každopádně, hele, tady jsou ty ještěrky, takže to je super. Tady tam má ta z nějakého důvodu nižší životy, už o něco. Ale to mi nevadí, to mi aspoň pomůže. A pomůže mi to stejně, musím použít stejné množství šípů. Ale je super, že tady jsou ty ještěrky. A že tady můžu docela pohodlně zabít. Protože mám tady takový vyvýšený místo. Nebo jak by řekl Obi-Wan Kenobi, mám high ground. Tady ta štěrka je nějaká hodně naštvaná, takže tady utiším. Máme nový level, to je super. Ježiš, mě štvou ty stromy, jak mi tady lezou do výhledu. Ok, tamhle ta štěrka jde někam, kdo ví kam. Doufám, že ji ještě uvidíme v tomhle díle. Tak, já to tady zatím vylutuju. Doufám, že na mě nenaběhne vodníkať. Já fakt nevím, kam utekla. Tak, co pak máme tady? Tady očividně nic. A možná bych měl zabít jako první ty ještěrky, aby na mě nenaběhly. Ale myslím, co tam máte. Amulet. Tak to se pak koukneme. Tak, tady nic není. Takže se jdeme podívat ještě tady dolů. Počkej, já jsem... Ne, tady, tudy? Já jsem se zase dostal někam jinam. Nebo nedostal? Kdy se tady objevila ta krysa? To jsou věci. A taky kam odešla ta ještěrka, to taky nevím. Já tady se skočím. A jo, tady už slyším ještěrku. Vypadá to, že je tady jenom jedna. Ne, dvě, ok, tak si couvnu. Ne, dokonce je tam víc, ok. Já, tady ta na mě už běží. Hej, tak to je hustý, tady ta zbroje je silná, ty vole, koukejte, to mi skoro nic nedělá. Co udělá, tyjo, je silnější jenom o 10 bodů v té odolnosti a jak veliký rozdíl to udělá, to je neskutečný, tyjo. Tak jo, pojď. Možná i na ty goblin kostice bych si mohl troufnout. I když jako ono bych je asi utankoval, ale i tak bych je tím lukem zabíjel hodinu. Takže to se asi stále nevyplatí. Ale ohnivá kytka. Tak, co pak tady máme dál? Lesní bobule, lesní bobule, lesní bobule. A možná tady najdeme i tu ještěrku, která nikam odešla. Nějaký další kytičky. Jo, tady to vede dlouho, tady je... Že by to byla... Hele, to je ona. Ok, hele, já tě chci hlavně zabít. Tak. Ty drápy klidně oželím, ale ty zkušenosti ne. Tak, tady se zdá, že to máme hotový, takže já si tady takhle vyskočím. Tady si vyskočím. A já se zkusím teda podívat ještě na to jedno místo, který si myslím, že by mohlo vést tam dolů. Tak, a to místo, který jsem měl na mysli, tak to by teda mělo být tady. Tady je ta jeskyně, který jsme byli úplně na začátku v prvním díle. Tady si pamatuju, že byly nějaký polní škůdci. Ale teďka tady není teda nic. Nicméně, tady to vedlo ještě dál dolů. Úplně dolů. A já jsem se tam potom otáčel. Jo, a já jsem se teďka vydal tou špatnou chodbou, takže zpátky. Tak, já jsem se měl vydat touhle chodbou, takže to jdeme zkusit tudy. Ježiš, tady se to zase dělí, ale to je asi doleva tady, hádám. Tak, a tady bych už měl být venku. Jo. Tak, tady už jsem venku a tady to vede vlastně úplně dolů. A já jsem se tam dole otáčel v prvním díle. Je zvláštní, že tady to místo tyho jsem úplně minul. Se kouknu, jestli tady něco není, vypadá to, že tam asi nic není. Maličko se nám teda začíná stmívat, ale chtěl bych to ještě stihnout, než se úplně setmí. Ale ty kytky, ty jsem 100% musel sbírat. A já tady slyším vlky už. Hele jo, tyjo, tam je fakt Lester, tak to je hustý. Já tady jdu zabít ty vlky. Jsou jenom vlčí mláďata, takže... To není absolutně žádná výzva. Ono, vzhledem k tomu, že to jsou jenom mláďata, tak jsem je klidně mohl zabít, jo, hnedka na začátku. Ty bych asi dokázal jako zabít. Tak, ještě ty pojď.
Tak. Za ně tam moc zkušeností není, ale je za ně to maso, kůže, hodně takhle jakoby tady těch věcí. Nevím teda, jestli tady je ještě něco dalšího, další mládě. Takže ho taky zabiju. Tady jsou samý mláďata jenom. Tady to je vysloveně místo udělané proto, aby se vyzabíjelo na začátku. Já jsem se mu úspěšně úplně vyhnul. Malá krvavá moucha, ok. Tak to je ještě. Tak tebe zabiju. A ještě tady mouchu zabiju. Tak, já se podívám, jestli tady to někam vede. Ono to vypadá, že to možná někam vede. Jo, tady je jeskyně, ok. Hele, nekecám, tady jsem snad nikdy v životě nebyl. Tady jsem snad nikdy za celou dobu, co jsem... Mládě obrovské krysy. Já už jsem slyšel, že tam, že se to bude jmenovat Malá obrovská krysa. Tak. Nicméně, aby se vrátil k tomu, o čem jsem mluvil, tak za... Gotika jsem hrál jakoby fakt mnohokrát. Ale tady jsem snad ještě nikdy nebyl. Léčivá bylina. Takže teď mám pocit, jako kdybych Gotika hrál fakt poprvý. Jako byla by zrada, kdyby tady vyskočila teďka nějaká stínová šelma. Mohla by to být malá stínová šelma. Ale stínová šelma se asi nedělá v malý edici. Máme tady spoustu bylinek. Nějaká vzácná bylinka by tady mohla být, ale asi ne. A tady nějaký náhrobek. Tak co tam máme? Chalani, koupil jsem si nový skate. Pozrite, čo na něm už vím. Omlouvám se za slovenštinu. Nebo spíš za mou slovenštinu. Tak, jdeme se podívat za tím Lestrem. Tak jo, Lester, co ty tady sakra děláš? Is that you? Really? Man, am I glad to see you. Ha, tak to je hustý. Měl bych tě znát? Lester, how did you get here? That was a crazy escape. After the barrier exploded, I wandered around the area for a while in total confusion. Then I spent days fighting my way through these woods until I finally found this valley here. Diego, Milton, and Gorn are still in the Valley of Mines. At least, I think so. No, tak aspoň vím, kde jsou moji kámoši. Co se stalo? What happened? After the Sleeper was defeated, the entire Brotherhood lost their minds. Without their master, they were all just empty husks. And you? What about you? It was the same for me. I had nightmares and even hallucinations. But once my head was more or less clear again, I ran for it. Once, I thought I saw a huge black shadow pounce on a group of fugitives and burn them all up in a giant cloud of fire. At that moment, I really thought a dragon had come to kill me. Did you see anything else? No. I took to my heels and ran. Takže, to je zajímavý. How long have you been hiding out in this valley? I don't know exactly. A week, maybe? But there's one more thing. When I came here in the evening, I took a look up on the mountain, and there were only a few trees there. And when I looked the next morning, that tower was there. I could have sworn it wasn't there before. Since then, I haven't left the valley. You mean Zardus's tower? I knew he was powerful, but creating a tower just like that. Zardus the necromancer? He lives in that tower? I don't know if I like that. Don't worry. He's the one who rescued me from the Sleeper's temple. He's on our side. No, jako Zardas je hustý, no. Jo, jo. You need to tell Zardas about the shadow. It could be important. You don't think it was my imagination? You mean there really was a... Dragon, yes. You're getting into the thick of it again, am I right? I shouldn't say in the thick of it, not yet. Well, good. If it's so important, then I'll go see him. But not now. For the moment, I'm going to rest. I'm still exhausted after the escape from the penal colony. I think you've got big plans. I'll see you later at Zardus's. To by mě zajímalo, jestli se tam vážně potkáme. Hey. Ještě ale tam bylo něco, co si můžeme pokecat, co víš o tomto místě. If you keep going down that way, you'll come to a farm. To už vím. The city starts a little way beyond that, but be careful. There's not just wolves and rats hanging around here. There's goblins and bandits too. Tak jo, no. Tak jo, hele, tak Lestre, počítaj, si ještě vezmu nějakou kytičku.
tady si vezmu kytičku. A to je všechno. Tak jo, Lestre, měj se hezky a já zase mizím. Tak, já jsem tady zpátky ve městě, běžím zpátky za Laresem, potom co jsem si tady zvedl ten level. A já bych si tady teďka chtěl zvýšit tu obratnost. Tak a já mám teda 60 obratnosti. Nebo takhle, já mám 50 obratnosti, ale mám to zvýšený z prstenů a z opasku. A já si myslím, že od 60 bodů obratnosti, co budu umět, tak mě to učení bude stát o něco víc. Takže já si to tady jenom vyzkouším. Takže takhle. Tak a teďka, když se naučím, tak budu mít už jakoby 60. Jo, a teď už to stojí 15. Takže to nechci, takže to uděláme zase takovým šikovným způsobem. Takže to naloaduju. Hey, you. Tak a uděláme to teda šikovně. Já se tady naučím 5 bodů. A takhle se naučím 4 po jednom. Tak a teďka se naučím 5. Takže jsem vlastně získal 4 body levnějc. A mám teďka 74 obratnosti, to je super. Tak a já jsem se teda chtěl podívat, co jsem chtěl vlastně? Já jsem si chtěl zvýšit tu obratnost, abych mohl okrádat víc lidí. Abych získal ten level, ale ten level už jsem získal. No ale i tak, já tady zkusím ještě oběhnout lidi a jestli nemůžu někoho okrást, to se vždycky hodí. Jo a my jsme tam vlastně našli ten, počkej, my jsme tam našli, co to je, mučitelská sekera. Jo, tu jsem našel nedávno, ta je pěkná. Ale my jsme tam našli nějaký ten amulet, já jsem tam na to nekoukal. My máme teďka ten amulet života. A jo, počkat, amulet obratnosti, ten jsem tam našel? No tady ten jsem tam 100% nenašel, ten máme od začátku a tady ten jsem si kupoval. OK, tak to je hodně hustý. Já se podívám, kolik mám životů, já mám 295 životů. Když si tohle dám pryč, tak teda ztratím životy, ale zase budu mít o dost víc obratnosti. Tak, ale to si myslím, že stojí za to, takže já si to vezmu a mám 84 obratnosti. To je hodně hustý. A hele, já mám vlastně ještě 15 dovednostních bodů. To je docela dobrý, protože já bych se tady ještě mohl naučit dalších 5 bodů. Hey, you. Měl bych teda 85. Teda 85, měl bych 89. No ale otázka, hele, to mi když tak můžete poradit v komentářích. Od kdy, od jakého bodu se podle vás vyplatí začít pít ty permanentní elixíry a číst ty tabulky. Ve smyslu, že teďka mi ta obratnost, jeden bod, stojí 3 zkušenostní body a potom se to bude, hádám, ještě více zvyšovat. Takže od jakého bodu se to vyplatí a nejvíc? Podle mě možná ještě za ty, jakobyže jeden bod obratnosti za 3 dovednostní body je ještě, dejme tomu OK, že jako to by ještě šlo. Ale podle mě, pokud to bude potom víc, jakoby 4 dovednostní body nebo vědomostní body, tak to se asi už nevyplatí potom. No, takže já to asi udělám tak, že se tu obratnost budu učit, dokud mě nebude stát 4 body a potom asi začnu pít ty elixíry a číst ty tabulky. To si myslím, že by asi šlo. No, já to nebudu okecávat, já se tady naučím ještě dalších 5 bodů. Takže si dáme uč mě. A dám si tady, že chci ještě 5 dalších bodů. Tyjo, to jsou hodně, už to je strašlivý úplně. Hele, já, teďka můžu okrást i jeho. To tam nebylo předtím. OK, tak to si ještě zkusím oběhnout ty lidi. Tak ho zkusíme okrást. OK, tak. Tomu vadí. Beru na vědomí. Tak, mám 0 dovednostních bodů a 89 obratnosti. Já tady teda, no co já udělám? Já tady zkusím oběhnout ještě teda všechny lidi, jestli nemůžu někoho dalšího okrást. Nahaleme se, tady můžeme dokonce i klíč ukrást. Hele počkej, ten klíč. Tady byly dveře, já jsem minule na ně koukal, kam vedou. OK, tak tohle je zajímavý. Tady jsem nebyl. No tak jo, tak se jdeme podívat. Meč.
Tak, co máme tady v té bedně? Tady to vypadá, že to je jeho nějaký osobní pokoj. Tak, stovka zlatá. Jo, tak tady to nádobí hnedka s peněžím u obchodníka vedle. Tak, Halvore, mám tady pro tebe nějaký nádobí. Wow, nice, pěkný. Beru. Alright, sold. Taky si myslím. A co kdybych tě zkusil ještě okrást? Jo, vyjde to, nice. Tak jo, tak jdeme loupit dál. Tak, tady jsme u Bospra, já mu asi prodám rovnou nějaký kůže, co mám. Já jich asi budu mít docela dost, zkusíme okrást. Nice, to vyšlo. Takže tady od něj máme zlaťáky. Má líp platit, kdyby líp platil, tak ho nebudu okrádat. Tak, kolik mi dáš za kůže? A sheepskin? You didn't go slaughter some farmer's sheep in the pasture, did you? Za to, že jsem ti kůži měl víc, ale nevadí. Wolfskin, that's good. What the hell is this skin? I ripped a troll off for that one. That is worth a small fortune. Good work. Come see me again when you have more. To bylo co vtipný jak týpek. Co je sakra tohle? Tak jo, ale jdeme se ještě podívat, koho můžu ukrást. Hey, come close. The paladins will. No, tak aspoň jsem dostal pivo. Bad times. Tak, já jsem se tady v mé loupežnické výpravě dostal až k lordu Andrému. A tady je Pek, ten se tam užíval v tom bordelu a já koukám, že ho tady můžu okrást, jo, a o klíč. Máme klíč, klíč od věže. Hej, tak to je možná ten chybějící klíč, co jsem neměl od těch věží, co byly zamčený. Nebo ne, asi, skoro jistě. Ale jdu se tady ještě podívat, tady za tím lordem Andrem. Tak. Jo, vlastně já jsem ho splnil ten jeden úkol, co mi dal. Lobart. To je fajn. Excellent. If Lobart is happy, then he will continue to sell his turnips to the city. Here is your pay. Nice. Dvě stovky. To je hodně pěkný. Tak jo, dáme si konec. Podíváme se tady ještě do té věznice. Tam by měl být další ubytovaný člověk díky mně. A to je tady ten. Ten bude asi naštvaný, co? A ještě ho můžu ukrást. Tak jo, zkusíme. Chudák je ve vězení a já ho tady ještě ukradu. O 120 zlatých. Tak, tady vlastně jsou tady ti dva týpci. Ale a ty taky můžu ukrást, takže tady to bič mají znovu věci. Měšec, nice. A co ty? Jo, okej, okay, ty se se mnou bavit nebudeš. Můžu i tebe ukrást? Ne, asi ne. Tak, jdeme ještě do horní čtvrti, tam jsem teď nebyl ve své loupežnické výpravě. Tak, já jsem si tady musel jenom dočasně změnit zbroj, protože se mnou některý obyvatelé nechtěli bavit. Hey. Jo, samotného Lotara můžu okrást. Pěkný, pěkný. Wait a minute. Nahaleme se, další klíč od věže. Hey. Hey. No a já mám za to, že tady to byl poslední člověk, kterýho jsem tady v tom městě mohl okrást. Bylo jich ještě tady několik, který jsem okrást nemohl, který mě chytili, takže to jste neviděli, ale já jsem teda získal ještě ty klíče od věží, takže já jedu vyzkoušet. Nevím teda konkrétně, jaký věže už jsem měl odemčený a jaký ne, takže já je asi zkusím projít všechny. Ale můžu ještě tady za tebou? Tebe okrást nemůžu, co? Hele, I belong to the Royal Army. I want to equip myself. Do you have an order for that? Jasně. Sure. Fine. You can go in. Okay. No, nicméně já už jsem tam byl, takže je to jedno. Týpek se jde vychcat. Tak, tady v té věži myslím, že jsem taky byl už.
Jo, nic tady není, takže jsem tady očividně byl. Tak, ale vím stoprocentně, že v téhle věži jsem nebyl, ta byla zamčená. Heleme se, Joe. Ač já si tady vezmu to těžké válečné kladivo. Hele, Joe, ty, tebe všichni hledají. I mean, thank you, really. And there I was thinking I'd never get out of here. What are you doing here? I got locked in. The door was open. And all I wanted to do was have a little look-see. But as soon as I was inside, the guard came and locked the damn door. This is, somewhat embarrassing. I'd be very grateful if it could just remain between you and me. I understand that wasn't exactly something to be proud of. I think I need a drink now. Toho jako nenapadlo jako zabouchat na ty dveře, aby někdo přišel. No já tě tady ještě okradu, ať je ti to ponaučením. A nechám tě tady. Tak. Počkej, a od koho jsme dostali ten úkol? Já, on tady už není ten úkol skvělý. Takže já ho tady musím najít. Tak, tady máme ten úkol Joe Hakon. Hakon... Počkej, já se ještě jednou podívám, kde je ten Hakon. Obchodní v Korn. Jo, ten je na tom náměstí, jasně. No tak bych asi za ním měl ještě zajít a povědět mu, že jsem našel toho jeho kámoše. Tak, Hakon, který z vás je Hakon? Jo, on je hnedka tady na začátku. A jo, ale já mu to nemůžu říct, takže je to asi úplně jedno. No ale zaběhneme zpátky do té přístavní čtvrti za Laresem a nechám se odvést k těm pyramidám. Tak, já si tady ještě oblíknu tu lepší zbroj. Teď je to asi, ne, počkej, tuhle tu 100% ne, tady tu. Tak. Jo, a já jsem ještě zapomněl, já mám 89 obratnosti, já chci skočit za Bosprem, koupit si lepší luk. Já už můžu používat ten luk, co vyžaduje 80 obratnosti, takže si ho hnedka běžím koupit. Tak, Bospre. Tak, ukaž mi zboží. A já chci jaký luk, já chci... Tady ten chce 90, takže on je to asi úplně... Tam 90, tady ten chce 110, takže je úplně jedno, kdybych měl těch 90. Ale tady ten si 100% koupím. A když už jsem tady, tak si zase koupím nějaký šípy. Já mám 10 000, to je docela dost. Tak jo, hele, mám tady lepší luk. Hned si ho tady equipnu. Jo, pěkný. Možná bych tady taky měl prodat ten bordel, co tady mám. Já to všechno hromadím a za chvilku budu jako chodící skladiště. Mám tady zase několik měšců, tak já se do nich podívám. Tak, to by mohlo stačit. Hele, a teď já tady mám ještě nějaký nádobí, já ho nemůžu prodat. No, běžím zpátky za tím Laresem a uvidíme. Tak, já zkusím ještě jednou za tady tím týpkem, jestli nemůžu prodat... Jo, dneska už nemůžu, OK. Ale tak já se tady u tebe vyspím a zkusím to ještě jednou, protože já mám ještě nějaký věci. Ale možná, že tady ty věci nechce vykupovat. Hey, you're not quite as stupid as you look. Jasně, jasně. Hey. Tak zkusíme to ještě jednou. Come back when you have some silver plates or chalices. Podnosy nebo poháry. A tady to jsou svícny a mísy. Nebo svícny a mísy. OK, tak to dává smysl. Tak jo, tak jdeme za tím Laresem a jdeme do pyramidy. Tak on je hnedka tady, takže si s ním jdeme pokecat. Okrádat ho nebudu, protože ten je moc dobrý na mě, takže fajn, jdeme. Nebo počkat, já jsem si ještě na něco vzpomněl. Ještě dáme zpátky, konec. A já ještě chci dolů za těma zlodějema, jestli nemůžu okrást zloděje. Tam jsem totiž nebyl. Tak, tady vlevo je ta Kasida, nebo jak ona se jmenuje? Kasia. Jo, ale tu okrát nemůžu, ta je moc dobrá. Hey, you. A Jespera můžu, ale nevím, jestli mě nechytne. Ale zkusíme to. Jo, nechytne mě, OK. Tak už jsem lepší než páni lupiči. Já už jsem mistr lupič. Tak, ještě tebe zkusím. Zatraceně těžké, to asi nevyjde, hádám. Ne, shit. Tak to naloudujem a jdeme teda zpátky za tím Laresem. Hey, jo. You. Tak, dáme si teda... Fajn, okay, jdeme. Where?
A kam můžeme jít? Můžeme jít na Onarovu farmu, ale co tam budeme dělat? Co kdybych dal tomu? Ha, tak jdeme, OK? Možná za to získám nějaký další zkušenosti. No, snad tam nejdu úplně zbytečně. So, here we are. So, the rest of the way you can manage alone. I have to get back to the city. I've got a few things to take care of. Just follow this road here. And remember, stand up for yourself and don't take any crap, and it'll be smooth sailing. Okay, takže to vypadá, že jsem šel úplně zbytečně. Wait a minute. Když ho zkusím oslovit, a pověděl bych mu, že chci jít teda... Okay, let's go. Where? Okay, tak jdeme sem. Let us take Vatrus and let's go. Takže, tak to jdeme tudy, ne? A nebo ne? Jo, takhle, on jde jakoby sem. Počkej, to jdeme, ale blbě, ne? Vždyť jdeme zpátky do města. Now that we're no longer in town and cannot be overheard, let me tell you a little more. We are now going to take this ornament that you brought me back to Satyrus. You remember Satyrus, don't you? Jo, toho si vzpomínám, ale nechápu, proč jsme stále šli k tomu městu. Certainly. He was the leader of the water mages in the new camp. We lads from the former new camp still have good relations with the water mages. Even Lee will still protect the water mages against any danger today if it's within his power. To keep up the contact with the water mages, I'm in town most of the time, working together with Vatrus. And this is the armor that is issued to each of us by the water mages. The members of the Ring of Water have been wearing such armor since before the Orc Wars. What is Cavalorn's part in this? He wasn't a follower of the new camp as far as I know. You are right. Our community has grown. Even I do not know how many there are by now. But let us move on. I want to get further away from the city. We can talk more about it later. Let's move on. Stay close behind me. Jo, takhle, takže to byla nějaká chyba. Ja. No super, no, tak jsme šli k městu a teď jdeme zase od města. Úžasný. What's wrong? Are you still holding up? Jo, já jsem v pohodě. Let's jdeme move dál. On. Stay close behind. Nevím, co ti je. Konečně jdeme správnou cestou. Ale já tady ještě odbočím, zaběhnu za tímhle týpkem. Hej! Z toho nemůžu okrást? Ne, tak já už jsem asi okrádal, takže jdeme dál. Kde pak seš? Ty vole, on na mě nečeká ani! Co to je? Počkej na mě! Ty vole, proč na mě nečeká? Don't you break down on me now. Jdeme dál. Stop blabbing. Let's move on. Stay close behind me. Tak, tady to není namluvený, očividně. It all started when the earth began trembling like it did in the worst times of the barrier. Horrible stone creatures emerged from the ground, slaying everyone who went within 100 feet of them. The water mages took the matter in hand and destroyed those hostile invaders. And now they're digging down there, searching for an explanation for these strange events. But you will soon see for yourself. Tak jo, tak jdeme dál. Let's move on. Stay close. Can you still go on? Yeah, yeah. Let's move on. Stay close. Ten týpek se mi snad jenom zdá. Right. It could get dangerous here. Let's move on. Keep back a little. Já už jsem to tady vyzabíjel, tady to není nebezpečný. We're here. Here. Take the ornament. The water mages must be in there somewhere. Take it to them. If you should meet any beast down in that hole in the ground that look like they're too much for you, flee forward to Satyrus. He'll take care of the beast for you. I need to go back. And one more thing. Don't even think about strolling around for long with this ornament. Go directly to Satyrus. See you. Tak jo, hele, tak se měj a já jdu tady dolů. Tady byly ty goblinní kostlivci. Takže aspoň si na nich otestuju, jestli ten luk a ta zvýšená obratnost na ně už bude stačit. A jestli i tahle zbroj na ně bude stačit. Takže já si tady vytáhnu luk.
Tady ty jsem, ale on měl kamennou tabulku, já jsem to ani nekoukal jakou. Já jsem to tady ani nelutoval, jak jsem minule utíkal tady otáč. A tamhle už jsou. Takže jdeme vyzkoušet, jsem sám hodně zvědavý. OK, tak teď jsem o dost silnější, no tak to je mazec, tyjo. Tak to je pohodička. Tak pojďte hoši, vy půjdete. A já vás vylutu až potom. Pak jsem nečekal, že budu o tolik silnější. Jak co se týče obrany, tak co se týče útoku. Bych mohl proběhnout jeho úplně další část lesa tam venku, kde byly tady ty kostlivci. Tak, já se ještě podívám, jestli není něco tady. Tady to skoro vypadá, jako že by to byla nějaká chodba někam. Ale asi není. A nebo možná je, ale je zamčená jenom. Tam to taky někam vede, ale tam se taky nedostanu. Tak, já mám jít za Saturusem. Saturus. Já si vždycky pletu do jeho jméno. Saturas, tak ani jedno z toho. Hey, you. Tak, já tady pro tebe mám tuhle věcičku. Tak, hele, I belong to the Ring of Water now. As I see, you wear the armor of our members, and I see in your eyes that you speak the truth. Very well, I shall accept your entrance into our ranks. But bear in mind that this comes with a great responsibility, and I hope for your sake that you'll do it justice. Tak, já jsem tady I came here with Lares. Lares? Really? Where is he? I'm alone. Lares went back to the city. What? And he sent you to us alone? What was he thinking? Tady máš tyhle věci. I brought your ornament. What in all the world is that supposed to mean? Who gave you that? Don't tell me that Lares simply handed it over to you. Come off it now. I brought it to you. You do want it, don't you? Certainly, but it disturbs me that you have your hand in the game once again. Why are you making such a big deal about that old business with the ore mound? After all, I already worked for you back then, and you can't say that I was unreliable. And what did it ultimately get me? Just don't think that I trust you. Okay, proč je tak důležitý? Why is this ornament so important to you? It is the key to a portal. I shall not tell you more. What are you doing down here? Co tady dole These děláš? Halls conceal ancient secrets, mysterious secrets. The inscriptions and murals indicate a very ancient culture. Everything you can see here is written in a language completely unknown to us. We are only just beginning to learn it and grasp its meaning. Tak, proč se to tady stále klapá? What sort of strange earthquakes are those? That is one of the puzzles I am trying to solve. The structure of magic is being disturbed somewhere behind these mountains. Quite obviously, someone is trying with all of his might to break a powerful magic. I fear it will not be long before the entire island is plagued by these tremors. A to je všechno, jo? Aha, OK. Já jsem si myslel, že se možná nějak dostanu už do toho DLC světa. Něco nového? Not really. Ne, OK, tak mám asi pozdějic. Zkusím ještě tady za těma ostatníma mágama, jestli je nemůžu okrást. Tak, tady toho okrást nemůžu, ale tady asi nějaká nová možnost. What is the fastest way back to the city? I recommend you go back the same way you came. No, tak to je ty rada. You could also, no, that would be too dangerous. Out with it. Well, the builders of these halls had their own method of traveling. As far as we can tell, they could teleport. That's nothing special. The teleporter stones that we found here in Corinus are special indeed. It seems as though the teleporter stone here in these halls may lead to the harbor city. However, none of us had the courage to try it. Srabe, já to zkusím. Co si myslíš, že se stane, když to zkusím? What if I were to try to use it? No idea. We know too little about it. It is possible you wouldn't survive. Tak to je uklidňující. Where is this teleporter stone? There is a door in the basin room. I have locked it up behind there. Okay, dej mi klíč a já to zkusím. Give me the key. I want to take a look at this thing. Really? But I take no responsibility for it. Give it here. If you say so, here it is.
Okay. Kde jsou další? Where are the other teleporter stones? So far, we've only found one other somewhere in the middle of Corinnes, near the Dead Harpy Tavern. Jo, jo, tam už jsem byl, jasně. A to jsou asi tyhle dveře, hádám. Jo, vypadá to, že jo? Jo, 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 tak to je tamhle, okej. Okay. Ale já si tady zkusím ještě pokecat s těma ostatníma. Tak, okrát, tady nikoho nemůžu, očividně. Ale mám tady tu část rozvaná. Part of the ornament. Do you have any idea where the other parts are? According to the ancient inscriptions, it was broken into four pieces, and it looks as though the parts are still to be found on the island. With Merdarian's help, I have translated some of the inscriptions. There are hints as to where the remaining pieces are. Here, I've marked some of the places on this map. Look around there. You should pay attention to old structures. They might be somewhat deteriorated and no longer clearly recognizable. It could be almost anything, a large rock, a stone circle, a mausoleum, or something similar. But what am I saying? You'll find it. Well, good luck. Ten se mi líbí, tenhle týpek. Proč ho rozbili? Why was the ornament broken? Whoever did it wanted to prevent the portal from ever being opened again. The longer I stare at the inscriptions, the more I realize that the priests of the ancient culture really were no fools. There was a good reason that they made the region back there inaccessible. We don't know what awaits us there, but it certainly isn't anything good. Jasně, jo, okay, takže tady nic novýho nemůžeme. Tak jo, hele, tak jdeme ven. Já tady chci zkusit ještě zatím s Saturasem, jestli mu nemůžu něco povědět. Hele, můžu. Měl bych najít ztracené části, okay? I am supposed to find the lost parts of the ornament for Nefarious. Ten s tou bude mít radost. That's unbelievable. You're involved again? Don't worry, I'll bring the things here. How do you know at least what you're looking for? Nefarious gave me this map. Show me. It is very dangerous in the big forest. You should not go alone. Look for someone to accompany you in Corinnes. I do not want you eaten by monsters, and the ornament with you. Here is your map back. Okay, takže se vydáme hledat ornamenty, ale to se asi vydáme hledat až v dalším díle. Já teďka ještě půjdu vyzkoušet ten teleport a tím si to ukončíme. Takže teleport máme teda tady vlevo. Já se podívám, jestli, hele, dokonce bedna, nice. Jenom jedna bedna? Jo, ok, jenom jedna bedna. Tak co v ní máme? Je zamčená. Docela solidně zamčená a nic moc nějak úžasného v ní nebylo. Tak jo, ale a kamkoliv nás tohle dovede, tak tam si tento díl ukončíme. Hele, já jsem zpátky tady v té jeskyni, ok? No, tak zajímavý místo, kde si ukončit tento díl, ale je to jedno. Tady si to ukončíme, už to je hodně dlouhý. Tak, a já abych ještě víc nenatahoval už takhle dlouhou stopáž tady toho dílu, tak se dnes rozloučíme zrychleně. Ale opět vám povím jedno menší zákulisní info. Stává se z toho takový náš zvyk. Když se podíváte na časomíru tady toho videa, tak cca od nějaké hodiny a 6 minut se mi během natáčení něco tak nějak rozbilo a všechen zvuk, jak ze hry, tak moje komentování, se nahrávalo do jednoho souboru. Což když jsem potom zjistil, když jsem to šel editovat, tak mě vůbec nepotěšilo. Takže pokud jste si od té doby všimli nějakých divočejších střihů, tak to je ten důvod. No a to je vážně všechno, takže já moc doufám, že se vám tento díl líbil a pokud ano, tak nám nezapomeňte dát like, napsat nějaký hezký koment a nebo dát odběr. A já vám mohu slíbit, že v dalším díle se už 100% podíváme na DLC Noc Havrana. Takže já vám ještě jednou moc děkuji za sledování a uvidíme se zase za týden. Zatím se mějte a čau.